Příští zastávka je na znamení. Lenka, Lenka je z důvodu výluky vedena přes zastávku. Flora, Flora, do zastávky, Olšanské náměstí, kde svou jízdu končí. Please exit the train. Příští zastávka Újezd. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Na linky S a další vlakové spoje. Muzeum. Muzeum. Tento vlak končí jízdu ve stanici Skalka. Skalka. Muzeum. Muzeum. Leninova konečná stanice. Prosíme, vystupte.